Tak vážené dámy a pánové, dovolte mi vyjádřit se k několika aktualitám. Za prvé volba do Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. Před malým okamžikem jsme se z médií dozvěděli, že kandidát hnutí ANO, pan Štěpánek, stáhl svoji kandidaturu, takže zbývají dva kandidáti. Je to kandidát Pirátů a kandidát KDU ČSL. Musím konstatovat, že po poradě na poslaneckém klubu SPD jsme se usnesli, že nám ani jeden z kandidátů nevyhovuje, proto ani jednoho z kandidátů nepodpoříme, a to z jednoduchého důvodu. Ani jeden z kandidátů, a to jak ten, který je navržen Piráty, tak za KDU ČSL, není garantem pro nás naplňování zákona o České televizi, to znamená, aby vysílání bylo vyvážené a aby z tohoto pohledu byl ten zákon naplňován. To znamená, my ani jednoho z kandidátů nepodpoříme. Za druhé, to, co teďka rezonuje politickým prostorem tento týden i minulý týden, je jmenování nového ministra zahraničí. My jsme často tázáni, zdali souhlasíme s tím, že ve vládě Andreje Babiše bude ministrem zahraničí pan Petříček za ČSSD, který dělá asistenta panu europoslanci Pochemu. Tak naše stanovisko je jasné. My nesouhlasíme s tím, aby ministerstvo zahraničí vedl jakýkoliv nominant za ČSSD. ČSSD je strana proimigrační, probruselská, ČSSD nemá absolutně naši důvěru a jak vyhodnotili i občané v posledních volbách, tak nemá ani dostatečnou důvěru české veřejnosti. Proto my s touto nominací zásadně nesouhlasíme a to je tedy stanovisko našeho poslaneckého klubu. Co se týče třetí záležitosti, ke které bych se rád vyjádřil a která začala tady malinko rezonovat během dnešního dopoledne, je to umělá pseudokauza, zcela manipulativní článek koho jiného než Lidových novin, kteří napsali s otazníkem, jestli na kandidátce hnutí SPD pro komunální volby v Ústí nad Labem, že snad je tam nějaký kandidát jménem Martin Zahálka, který nesouhlasí s tím, že vůbec neví o tom, že má kandidovat za SPD. A Lidové noviny opět manipulují a překrucují a nedají si říct. My jsme celou věc přeprověřili. Pan Martin Zahálka je naším členem, je mu 48 let, je elektrotechnikem a podle všeho došlo ke shodě jmén, kdy v krajském městě Ústí nad Labem existuje ještě jeden člověk se jménem Martin Zahálka, který žije někde v zahraničí, a lidé jeho příbuzní se ohradili, když jim přišly volební lístky, jak to, že kandiduje, že o tom nevěděli. Je tam ovšem jiné rodné číslo. Oba dva mají jiné rodné číslo, takže samozřejmě náš Martin Zahálka, člen SPD, kandiduje, je všechno v pořádku. A nyní se na to ptala před chvílí i reportér televize Prima a chtěl ohledně to natáčet reportáž, takže bych rád i televizi Prima i všem vzkázal i na této naší tiskové konferenci, která předpokládám bude odvysílána v ČT24, že jsou dva Martinové Zahálkové v krajském městě Ústí nad Labem, kterým je 48 let a jsou elektrotechnici, je to zajímavá shoda náhod, ale je tam jiné rodné číslo a náš člen, je to náš přímo člen SPD, Martin Zahálka, samozřejmě za nás kandiduje. Takže bych poprosil novináře, aby nevytvářeli nad rámec už těch překrucovaných a různých manipulativních kauz, které se neustále snaží vytahovat proti SPD, aby toho zanechali a aby, když tedy se něco potvrdí, že tak není, tak aby jsme se toho prosím drželi a nesnižovali se na tu úroveň Lidových novin. Dále, takže to je z mé strany všechno a nyní bych tedy předal slovo. Dobrý den, dámy a pánové, jsme po jednání poslaneckého klubu. Dovolte mi, abych vás informoval o dvou podle mého názoru důležitých věcech. My jsme se rozhodli, že hned na začátku této schůze poslanecké sněmovny navrhneme na jednání sněmovny hned v úvodu a požádáme kolegy poslance o minutu ticha, kterou uctíme památku příslušníků Československé armády a stráže obrany státu, kteří padli v září a v říjnu v roce 1938 při obraně československé hranice. V boji se sudetoněmeckými teroristy padlo v nevyhlášené válce víc než 80 našich obránců hranic. A podle mého názoru a názoru klubu poslanců SPD jim patří naše úcta. Dál bych vás chtěl informovat ještě o jedné věci,
Možná si všichni pamatujete, jak v začátku tohoto volebního období, kdy naši poslanci kandidovali na místa předsedů výboru poslanecké sněmovny a konkrétně tady můj kolega Radek Koten kandidoval na předsedu bezpečnostního výboru poslanecké sněmovny, se strhla úplná bouře, hlavně poslanců KDU, ČSL, TOP 09, STAN, také sociálních demokratů, o tom, že je to bezpečnostní narušení státu a že pan Radek Koten může představovat obrovské riziko. A samozřejmě to bylo akcelerováno taky, a to si neodpustím tu poznámku, ze strany České televize, kde se mě ptali na to, jestli nám nevadí na jeho Facebooku články o mikrovlnkách a o hliníkových čepičkách a podobné věci. Já bych chtěl všem těmto lidem vzkázat, že jsou političtí plácalové, a plně si uvědomuji, co říkám, protože pan Radek Koten jako předseda bezpečnostního výboru požádal o bezpečnostní prověrku Národní bezpečnostní úřad a v minulém týdnu mu byla udělena bezpečnostní prověrka na úroveň tajné. Je to jediný předseda bezpečnostního výboru v historii, který má tuto prověrku na úroveň tajné. Takže je to obrovská satisfakce nejenom pro něho samého jako osobu, i pro nás jako SPD, protože si asi všichni dokážete představit, že žádnému extremistovi by taková prověrka nemohla být nikdy udělena. Takže proto jsem nazval ty lidi politickými plácali. No a já bych chtěl v souvislosti s tím samozřejmě, ještě tady ukážu, vyzvat všechna ta média, a my samozřejmě máme jich seznam, která lhala a překrucovala a psala tyto vylhané články, aby se omluvili. A nemusí se omlouvat, když tomu nedou sílu, ale aby napsali popravdě, jak to tedy je, kulaté razítko Národního bezpečnostního úřadu, prověrka tajné. Žádný jiný předseda bezpečnostního výboru poslanecké sněmovně tuto prověrku neměl. Takže teď jsem zvědavý a podíváme se na to, která média skutečně budou ta vyvážená a ta, která psali ty nesmysly, tak zdali skutečně uvedou celou záležitost na pravou míru. Tak, a ty si chceš. Já bych si dovolil teda ještě k tomu říci několik dalších věcí. V tom sklonku loňského roku plus začátkem letošního roku jsem se o sobě dozvěděl různé věci z médií. Někteří mý příbuzní měli velké pochybnosti o tom, jestli se tam teda skutečně hovoří o mně, nebo jestli o nějakém zločinci, který by měl stát minimálně před Haagským tribunálem. Já bych asi za všechny ty články, které o mně vyšly na různých serverech, které se vydávají za jakési alternativní servery, ale spíše to jsou servery, které si platí velmi dobře neziskové organizace, aby ovlivňovaly mínění tady v této zemi a aby šířili dezinformace o našem hnutí, tak tady to jedno médium, které vlastní jeden z lidí, kteří nejsou schopni ani se dostavit k vyšetřovací komisi do této sněmovny, tak to pan Bakala. Najděte si někde článek, který má titulek Rudý konzistentní komunistický řezník. Takže takováto média tu skutečně máme a byl bych velice rád, kdyby pisatel tohoto článku si uvědomil, jaké vlastně páchá dobro, protože já do té doby jsem byl víceméně neznámý člověk, ale tady ten člověk mě velice dobře zviditelnil. Takže myslím si, že tohle je asi tak všechno a kdo chce, tak ať si to přečte, ten článek, skutečně takové fantasmagorie, které tam byly uvedeny, to je opravdu přes čáru. Děkuju. Tak já děkuji a poprosím o vaše. Tak já začnu odzadu. Tak my jsme projednávali na poslaneckém klubu ty stávající kandidáty. My jsme neprojednávali kandidáty, kteří nekandidují. To znamená, projednávali jsme ty dva kandidáty a k těm jsme zaujali stanovisko. To znamená, více asi na to nemám tím pádem odpověď, ale protože nemá smysl, abychom se na poslaneckém klubu zabývali někým, kdo nekandiduje. A notabene není ani náš kandidát. To znamená, to je asi jediné, co k tomu jménem poslaneckého klubu můžu říci. A znova zdůrazním, že ti dva další kandidáti nejsou pro nás garantem toho, že budou hlídat naplňování zákona o České televizi, co se týče vyváženosti. Jak víte, tak radní pro rozhlasové televizní vysílání je funkce na 6 let. Je tam plat poslance.
je tam základní, mají plat poslance na 6 let, to znamená, je to mimořádně, řekl bych, důležitá funkce a mimochodem i pro toho daného člověka lukrativní. A my si myslíme, že to musí být člověk, který jasně prokazatelně na základě dosavadních mediálních vyjádření by byl garantem toho, aby byl naplňován zákon. A o to nám jde. Co se týče ministra zahraničí věcí, no tak my máme představu takovou, aby ČSSD odešlo z vlády, protože je to strana, která propadla ve volbách, měla třetinový výsledek oproti těm volbám před těmi 5 lety. A přeci strana, která má přímo ve volebním programu, a já jsem na svém Facebooku dokonce zveřejnil i číslo stránky a ofotil jsem ten úsek, že chce nastolit globální světový řád, tak to skutečně, se na mě nezlobte, takové kandidáty a takovou stranu my ve vládě prostě nechceme. To znamená, my nechceme, aby ČSSD bylo ve vládě, protože my nezastáváme odnárodněnou multikulturní probruselskou politiku. My naopak jsme vlastenecké hnutí a my chceme takové kandidáty a takovou vládu, která bude hájit svobodu a suverenitu České republiky a naše národní zájmy. A to bohužel žádný z kandidátů ČSSD nemůže splnit. Už mu volali. Vaše televize už ho kontaktovala a my jsme řekli, že nemusí k vám do televize chodit, protože to sdělíme zde na tiskové konferenci. Tak, máme ještě nějaký další dotaz? Tak pokud ne, tak vám děkujeme za pozornost a přejeme vám.